Tu jsem začal vlíka a dneska to už je vlíko z GTAčka po hodně dlouhý době a tady jsou dneska Bozy. Hello, zdraví tě Bozy. Yes, a jdem se o to vrhnout pořádně. Máme tady docela dost šílený závody, budou tady docela dost šílený wallridy, možná i nějaký ty skill testy, prostě chápeme se. A jdem se o to pořádně vrhnout, ty kráso, musím říct, že spadneš. Jo? Tak ahoj. A kde je docela dost naprd, že tam teda momentální chvíli máme teda vypnutý to, že tam teda se do sebe můžeme narážet. Ou. Počkej, takže nějaký driftíček tady s tím. Ty jsi vypad? Ne, nevypadl, jsem narazil do toho, do ty rakety. Aha. Víš, to bych nechtěl? Ježišmarja, ale tak tohle jsou moc easy mapy, tohleto, víš, to je. Jo, jasně, že tohle jsou easy mapy, dobře, no tak. Hele, budu ti věřit, že tohle je easy mapa, jo, v pohodě. Ano. Teď jenom to tady nějak... Dobrý! Odělej, přetoč se! Přetoč to, dělej! Ahoj! Já si ze mě sranu, že to auto se mě prostě nechce přetočit, jak u dementů, dobrý. To je dement. Jedeme dál. Lidi, jinak zároveň bych chtěl říct, pokud byste chtěli další GTAčko u toho, na tom kanále, určitě hoďte like, budu to moc rád, když tady bude třeba, hej, tisícovka like, bude to parádička, tak když tak to hypněte, bude to super. A zároveň chci vám říct, že mám v plánu natočit nějaký... Druhý kolo. Už druhý kolo? OK, tak doufám, že Bozy to tam teda podělá. Mám zároveň v plánu natáčet nějaký videjko ve stylu, že bych plnil nějaký vaše úkoly, tak budu za to moc rád, když napíšete do komentářů nějaký vaše úkoly do GTAčka, aby jsme tady všechny něco mohli teda natočit. Takže co byste třeba chtěli vidět, aby jsme teda udělali nějak GTAčku, tak to tam napište a jdem se do toho pořádně vrhnout. Ne, kámo, ty. Nevím, co děláš tam vzadu, ale dobře. Jako hele, dojíždím tě, jo? Já, no, nevím. Já být tebou, bych držel hubu. No, já být tebou budu druhý. No, já asi jako druhý nakonec budu, no, já jsem tady dal nakonec jako jenom dvě kola, jo, takže... Je to teda dost na prd, ale okej, okay, no, co se dá ho dělat? Jsi za mnou, ale... No, ale vidím tě před sebou, no, to je kvůli tomu, že jsem se nemohl přetočit, no. A tak. Vidím tě před sebou, to je logicky. Jsem před sebou. Nice, hej, tamhle je ještě konec, bohužel, už to nedojedu, tenhle ten závod je celkem rychlej, nečekal bych, že bude takhle krátkej, ale nevadí. Je to taková ta rozcvička na začátek, víte co? Yeah. Ty zmetku, no tady prostě počkal na mě, ne, hajzlát jeden. Takže jo, jdeme teď na další závod a tam už to takhle hočký nebude, chlapečku. Máme tady další závod, tenhle ten už bude takový trošičku těžší. Z toho důvodu, že tam to bylo fakt jako rozehřejvačka, ale tohle už budou hodně velký stunt racy. Takže jsou to vrhnout. To se máš určitě na co těšit, Bozy, jako. Další win? No, to zas ne. Protože... Já! Karma, karma! To je zmetek, já ho z... Oh! To je hodně špatný a spadnou se aspoň? Já to nedoskočím! Ty to nedoskočíš? Yes! Yes! Tak lidi, takhle se krásně zahajuje závod a můžeme pokračovat. To ne. Já to říkal, že to bude těžší. Hej. Ne, jako omlouvám se. Reálně omlouvám se ti. A... Jako při další možnosti ti dám šanci mě taky takhle jako vyhodit, jo? Musíš, já tě zneškodím za chvilku. Jo, ty mě zneškodíš za chvilku. Počkej, kámo, hej. Tady to nějaký fakt jako dlouhý. Ne, dobrý. Já už jsem si myslel, že tam je děura, že to budu muset nějak jako přeskočit, je to v pohodě. Já že se vybourám? Já to doufám, že jo. Ne. Jedeme skidu. Žádný takový. Žádný, kámo, ne že ne, ale tady to jsou spíš taky fakt jako obří jumpy, tohle ta mapa. Jo, to je pravda, no. Nebo spíš, nebo mi to spíš přijde jak horská dráha, ty kráso. Jakože jo, no. Za chviličku až to tam, no možná ty už na tom jsem všetko, co? Jo, já jsem těsně za tebou. Jo, těsně? Tak jo. Jo. No dobrá tedy. Počkej, v pohodě, tudy. Bože, tak tady to musíš někde pokazit. A proč? Takže chci vyhrát. Ne!
Hele, a... jako, zase jako ber to tak, že prostě jako teď vyhraju já, bude to 1-1, jako. Jo, to je pravda, no. Takže jako, potom prostě pro mě už jako vyhrát to bude jednoduchý. Jo, jednoduchý, jo, takhle. No, pohodička, a... ne? Aha, dobře. Beru na vědomí. Jinak taky lidi můžete napsat do komentářů, pokud byste chtěli nějaký větší třeba skill testy, nebo třeba nějaký troll mapy. Protože co jsem tak koukal teď jako docela to jako celkem dost frčí, takže jako jestli byste třeba něco takového chtěli, tak stačí napsat do komentů. Skill testy to bude. Jako skill testy s bozím, to dopadne. Budou nervy. No to teda. Ne, kámo, ne. Kámo, ne, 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 ne. Ne, ne, já taky. Jo? Tak dobrý. Tak dobrý, jedem dál, rychle! Ale no tak, jsi měl úplně šanci. No měl, mě se úplně totálně přetočilo auto a já už tyjo, si myslel, že se to jako pěkně podělá. Já si to srovnám, ale já jsem měl po boku toho auta a jako ne no. Takhle. Ne! OK, další přetočeníčko, tak pojď. Paráda. A je to tam, jsem ve finále. Yes. Ne. Je to Vyhrál tam. Bych, kdyby jsi mě z začátku nerozsekal, je to jasný. Jo, je to úplně jasný. Jo. Dobře. Je jasný. OK. V příštím závodě... Vyhraju. Do sebe nesmíme šťouchat. Aha. Aha. Dobře, dobře, já to totiž nepotřebuji do těch. Jo, jasně, okej. Dobře, dobře. Tak jo, tady poslední závod, tentokrát je to teda i koukám jak nastavený, že teda do sebe nemůžeme narážet, takže žádný prasárny nebudou. Za to jsem... Ty. Jo, takže jako na mě něco chystáš, nebo jako jak? Ne, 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 ale že to říkáš, že má ty, který minulý závod jako myslímu, hnedka budeš. No právě, jako to říkám, no. Co to jako, co tady jako děláš, jaký prasárny tyječko? No já jedu tady, prostě tryhard, ne? Jo, jasně, no dobře, no. Tak jedem teda tryhard, no. Patrně trošku, no nevím, kam budeš, Kurňa, tak to jsme trošičku jako přehodili tady tohleto, to se mi nelíbí jako. Mně se to moc líbí, úplně by to zlepšilo náladu. To je zmetek, ale lidi, máme tady dvě kola, jo, takže... Jenže já už to vidím, že prostě bozy si pak bude dávat pozor, že tupe pak v hajzlu, jako jo. Ano. Musíme mu přát, aby hezky spadnul teda z wallrideu, jo? Nespadnu. Jako, ne že ne, to ten wallride vypadá hodně hustě. Je moc hezký, je moc hezký. Jako, připomíná? Barevně vypadá fakt jako superově, no. Takovej ten Nanook, Twister. Ale jako jo. Kámo, ale ten fakt, fakt vypadá hodně dobře. Ano. Až se mi z toho teda začíná točit hlava, jak se mi... OK, jo. V pohodě. Co to? Tady úplně nevím, co to je. Co máš? Co? Dobře, OK. Co? Tak tohle bylo mega hustý. OK, tak... Já si dám retrip v pohodě, jo. Cože, ty jsi to přeletěl? No, jakože nepřeletěl, ale prostě jsem minul checkpoint. Yes, yes, yes. To je fakt jako paráda, no. Ale já možná někde zkusím počkat na chvilku, protože se mi zdá, že jsi moc daleko. Jo, takhle, jakože ale na wallride chceš... ti nezastavím asi. Jo, zastav, v pohodě. No to ne, to nejde úplně. Však, jako. Však buď frajer, ne? Já budu frajer a počkám tady. No ne, právě zastav na tom wallrideu. Tak co, kde seš? Už jdeš aspoň po tom wallrideu. Už dám, hej kámo, mě se fakt z toho začíná točit fakt jako hlava. Jo, už tě vidím, už tě vidím. Už ten je fakt hustý, ten wallride. Jo, jo, taky se mi mega líbí. Počkej, počkej, to možná přepustit. Počkej, trošku, že to jako... Jo, no vidím tě před sebou, no. Teďka jakože když to pokazím, tak mě předjedeš. Takže to bude pozitivní. No však to je dobře, ne? Hele jo, já jsem tady čekal, jako dojčí frája. Hele, ale ladím docela, mám failový auto, tak s tím wallridem... S tím wallridem celkem jako ladíš, no, koukám. Ano, ano. Hele, ale jako... Mít. Jako trošku tě dojíždím, no. Ne, vůbec, to je optický klam, Vendali. Do hajzlu, to si děláš srandu! Podělaná tyč! Miluju tu tyč. To je zmetek, to. Vůbec nevím, co to za tyč bylo, ale miluji. Prostě taková ta telekomunikační tyč, ne tam. Políbí mi. Ano, a to chci vidět. Ale až dojdu do cíle. Jasně. Nebudu se vracet. Wow, tak kámo, jo. Dobrý, hele, zatím v pohodě, druhé kolo, tady máme dalších wallrideů. Čekám!
Já myslím, že jsi dál. Ty čekáš? Počkat, dalalalalalala. Dobrý den, pane. Ne. Ahoj. Ne. No kámo, tak teďka to bude pokazit. Ne! A já jenom. Jo, ty zmetku. Proč musí mi to auto najednou hodit prostě smyká? To je jak u dementů. Ježišmarja, mi to tak baví. To je... Jak vždycky vedali, jo, a pak to prč. Ale to je vždycky s ním. Vždycky to. Já prostě musím... Cože? Karma. Jo, a proč zrovna karma? Říkáš takový to jo, úplně si věříš a pak to prč. To je naprd tohle. No, jak? Ježišmarja, teď jsem naboural, že jsem mám bouchl, dobrý. Ty jsi naboural? No, vyhlas. Aha, ty jsi už tam. Tak jdu běž jako do prdel. Ach bože, ale dobrý, já musím říct, že ten závod byl fakt dobrý, ten se mi opravdu líbil. Krásný, parádní. Hrozně se mi líbil ten Volraj, to byl fakt parádní. Ten byl perfektní, takový těstral. Právě. Takže lidi, tady to bude dneska všechno, doufám, že se vám to líbilo. Příště doufám, že najdeme nějaký pořádný skill testy, které by se vám líbily a samozřejmě zkusíme potom hodit nějaký ty úkoly, takže doufám, že se těšíte a zatím čus. Čus.